Dobrý den, zdravím vás z Jihomoravského inovačního centra v Brně, kde je jedno ze středisek společnosti Osmodraj. V naší zemi jsou desetitisíce vlhkých nemovitostí. Vlhkost přímo poškozuje zdi, způsobuje zvýšené náklady na vytápění a plísně, které se váží k vlhkosti, přímo poškozují zdraví. A proto jsme vyvinuli zařízení Osmodraj, které spolehlivě, bez stavebního zásahu a o 60% levněji než mechanické způsoby toto řeší. Osmodraj prošel laboratorními testy a má všechny potřebné certifikáty, včetně těch zdravotních. A nyní se spolu podívejme na případovou studii. Dobrý den, moje jméno je Dana Linkešová, přednáším na stavební fakultě Vysokého učení technického v Brně. Mám starší domeček po babičce, když jsem pátrala, tak jsem se dobrala toho, že už bude mít 140 roků. Velmi mě trápí vlhkost ve zdivu a hledala jsem řešení, koumala jsem a konzultovala jsem různá řešení a zvolila jsem řešení, které je bez stavebního zásahu, protože stavební zásahy u takového domku mně připadají velmi riskantní. A rozhodla jsem se pro osvědčenou firmu Osmodraj, která osmotickým způsobem zdivo odvlhčuje, aniž by zde bylo riziko nějakých stavebních zásahů. Náš technik nejprve odebere vzorek vlhkého zdiva zprostřed zdi, kde je vlhkost dlouhodobě stabilní. Následně změří přesnou vlhkost vzorku a spolu s vámi ji zaznamená do protokolu. V měření vlhkosti používáme nezávislou technologii třetí strany kvůli objektivitě. Následně nainstaluje přístroj na nejvhodnější místo ve vaší nemovitosti. Přístroj je plochý, takže jej můžete schovat třeba za skříň. Po půl roce působení, kontrolním měření a nových omítkách vypadá vaše nemovitost jako nová. A hlavně již nikdy nezvlhne.